No, bohužel jsme se už po několikátý dostali do stavu, kdy jdeme do kabin o poločase a prohráváme. No. Bohužel ten první poločas, tam bylo spousta situací v přechodové fázi, kdy jsme Lacino postráceli balóny, ať už teda to, že to bylo zlouhavý, nebo jsme to nevyřešili přesně, ale mrzí mě ta situace těsně před koncem prvního poločasu, kdy Jirka Skalák se dostal do dobrý střelecký pozice, ale bohužel jsme z toho netrefili ani branku. No. Takže se opakovalo to, co předcházelo v těch většině zápasů, co jsme odehráli, že jsme prohrávali. Druhý poločas si myslím, že ten obraz hry se změnil. Já jako za druhou půli nemůžu mužstvu nic vyčíst v podstatě. Ale to nejdůležitější, že se nám nepodařilo střelit branku. Když jsme branku střelili, tak nebyla uznaná, takže to je, bych řekl, kaňka na tom výkonu z druhého poločasu, že jsme aspoň to skóre nesrovnali. Takže jsem zklamaný z toho, že odjíždíme z prázdna. No, hodnotí se mi to těžko dneska, protože si myslím, že jsme si určitě zasloužili víc a bohužel dneska jsme vyhořeli na té koncovce. Kor vlastně druhý poločas celý, Ostrava tam měla jenom breaky, vlastně jednu tu situaci a máši hlavou, kdy to skvěle Halus chytil a my jsme prostě mačkali a bohužel dneska bychom toho gola asi nedali, no, takže je to škoda a mrzí nás to, protože prostě ten výkon byl dobrý, akorát tomu chyběly góly, ale fotbal se hraje na góly a domácí vyhráli. Tak já jsem měl dát góla, to byla 100% šance a skvěle to tam Mára Matějovský vyřešil v breaku a já jsem chtěl střílet na přední tyč nahoru, takže to mě mrzí, to by byla nějaká 43. minuta na 1-1 a bohužel měli jsme celý druhý poločas a těch šancí tam bylo hodně, Hladra, Škoda, já taky dvě střely, prostě dneska jsme góla nedali a kvůli tomu jsme určitě prohráli.